vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Dnes vám povím o svatém Václavovi, patronovi české země. Nikdo svatější v Čechách dosud nežil. V té době už u nás definitivně zakotvilo křesťanství. To byste nevěřili, jak se ta svatozář rychle špiní. Svatý Václav byl kníže velmi vzdělaný. Četl a psal latinsky a to tehdy uměl málo kdo. Pěstoval víno, vykupoval otroky a celkově konal samé dobro. Opravdový světec. Škoda, že v mé době ještě neexistují ty vaše skvělé čistící prostředky. Můj milovaný bratr Boleslav nesouhlasí s mou politikou dobrých vztahů s Německem, ale hlavní je zachovat mír. Proč já? Proč zrovna já musím mít bratra světce? To já bych Němčourům ukázal. Můj bratr má zlaté srdce, jen trochu prudký. A pozval mě k sobě do Boleslavy na oběd. Jak milé. Oba bratry rozděloval názor na zahraniční politiku. Bratře! Bratře! Ahoj, babi. Tak už jsem taky tady. Vítej, hochu. Tak tebe jsem poslal, bratr. Mě za snacha. Jo, rodina, to je základ. Ale podívej dolů, babi, na to divadlo. Trochu se bojím, čeho se ještě dočkáme. Asi to bude chtít svatou trpělivost. Boleslav byl nazván ukrutný. Jeho syn pak pobožený, přesto, že právě on nechá v příštím díle vyvraždit Slavnikovce. V historii se zkrátka spravedlnosti nedočkáte. Thank you.